vítám vás tady ve svém obýváku. Posaďte se takhle přede mnou a mějte pocit, jako že sedíte přímo naproti mě, jo? Pojďme se dneska popovídat, jak nejupřímněji a nejosobněji to půjde, teda záleží, jaký otázky jste mě vkládali semka na Instagram. Pokud mě tam nesledujete, jsem tam jako beha_nguyen a já jdu asi rovnou na to, nebudeme to dál zdržovat. Než to tady otevřu, tak bych se vás chtěla zeptat, jak se máte? Já doufám, že se máte skvěle a užíváte si slunečných letních dnů. Sice dost často prší a když už prší, tak teda prší s velkým P, ale doufám, že vás to nějak nepostihlo. Já fakt jako mi přečtu úplně první otázku, která se mě tady objevila. Kolik by si chtěla dětí? Říkala jsem si, že začnu zlehka, ale tohle to, no, asi to je docela i lehká otázka. Já jsem vždycky chtěla jenom dvě děti. Jednu holku, jednoho kluka, sama mám dva sourozence a jsme tři. A občas už by mě jako přišlo, že by mě bouchla hlava, jo? Protože vychovávat člověka, jako jsem třeba já, už samo o sobě není jednoduchý. A teď si to představte ještě jednou, pak ještě takhle po druhý. Naštěstí můj brach je tak jako hodný a takový flegmatik, že ten se vychovává hrozně snadno, ale jako mě a moji starší ségru, nás dvě je fakt těžký vychovávat. A chtěla bych vždycky jenom dvě děti, ale vlastně, jak víte, člověk nikdy neví a sama jsem toho příkladem, že ty věci, které máte naplánovaný, tak ty se nestanou. Nebo alespoň mě se jako naplánované věci často jako nesplní a často fakt takové ty věci, za kterými si jdu takhle přímo, jo? Že takhle mám skoro až jako napsaný takhle na čele, ty jo, tak v tomhle roce chci tohle, tohle, tohle a pak tohle, tohle, tohle a pak chci splnit to a to. Plní se jenom fakt klidně míň věcí z toho, ale pak ty věci, které do toho přijdou, jsou stejně vždycky lepší než ty moje plánované věci. Takže já jsem se spíš naučila ty věci tolik ani nehrotit. A ty děti jsou záležitost, kterou plánuju fakt za dlouho, neplánuju to v žádný blízký budoucnosti a třeba se do té doby můj názor na to změní, jo? Protože já vidím, že ve spoustě aspektech, jak jsem třeba přemýšlela 3 roky zpátky, klidně i rok zpátky, tak dost věcí se od té doby taky změnilo. Takže dokavať mě netíkají biologické hodiny, tak říkám 2 a ukázala jsem 4, tak jenom 2 a pak uvidíme. Zažila jsi někdy něco podobného jako s Flávie? Myslím vnitřně, co cítíš? Myslím si, že ano, nebudem se tady nalhávat. Jo, můj současný partner je pro mě nejúžasnější na světě, ale víceméně už jsem byla párkrát předtím taky zamilovaná a ty kluci byli skvělí, teda jenom jeden z nich byl super, ty další dva byly takový... Pardon. Oni se stejně jako nekoukají na moje videa, ale jestli jo, tak you're bad, I'm sorry. A co se týče pocitů, tak nějaký jako motýly přišel permanentní myšlení na toho druhého a starání se o toho druhého, co tam vždycky bylo, když jsem třeba do někoho byla zamilovaná, ale vidím teď, jak jsem třeba v trošku jiný fázi svého života, tak přemýšlím o tom stavu úplně jinak. To je podle mě i důvod, proč se spousta lidí rozchází, protože když se ty dva dají dohromady, třeba k sobě posilou, ale každý jde zatím trošku jiným směrem. Nějak se to jako rozvětví, že někdo už chce budovat rodinu, ten druhý si chce teprve užívat a takhle se to rozdělí. A třeba někdy jako později, kdyby byli spolu a našli by se, tak aby to spolu fungovalo a bylo by to super, ale ten timing, co se týče vztahu, je extrémně důležitý a často podle mě úplně klíčový. To není tím, že jste nějaký špatný, nebo že jste horší, nebo že spoustu kluků, nebo spousta holek, že všichni už jsou zadaný, to není tak, prostě špatné načasování, ještě jste se se svou druhou polovičkou nestřetli a nebo neprotnuli v té podobné fázi života, kdy oba dva chcete to samý. Teď budu mluvit jako stará babka, ale vidím tam dost velkou transformaci, když mě bylo právě třeba 18 a fakt jsem spíš chtěla tak jako partnera, samozřejmě by byl hodný, staral se o mě a podobně, ale klidně spíš, aby vypadal jako třeba dobře a vypadal dobře před mýma kamarádkama, já jsem měla třeba i čím chlubit a podporoval mě v chození na párty a všechny tyhle ty jako teen věci a pak třeba už jako o pár let později, kdy fakt už jako hledáte partnera, se kterým
trávíte čas? Jo, mám tam nějaký kamarádky a furt se s nimi vídám, ale pak jako 95% času jsem se svým partnerem a nevadí mi to. A to je hrozně důležitý, protože vím, že mě to předtím vadilo, že jsem se chtěla bavit. A teď se chci bavit taky, ale nejvíc jako s mým přítelem, protože na něm vlastně ve skutečnosti a pak na mý rodině nejvíce záleží. Jak to, že tvoji rodiče moc nerozumí česky, když jsou v Česku hrozně dlouho? To je podle mě dost jako jednoduchá otázka. A čeština je diametrálně odlišná od vietnamštiny. To je jedna věc. Jsou tady dlouho, ano, chápu to. Ale od prvního dne, co sem rodiče přijeli před 30 lety, tak šli rovnou do své komunity. Jo, že oni nepřijeli jako solo nějaký businessmen, jako solo turisti, jako solo cestovatelé, ale oni přišli ve velké skupině jiných právě Vietnamců a všichni sem šli za prací a byli mezi svými lidmi, protože i když byli tak daleko od svého domova, tak jim to aspoň dalo feeling, že jsou tady furt lidi, kteří mají stále na blízku. A my jejich děti jsme přišli na svět taky děsně brzo, že po roce se narodila moje ségra, o rok a půl já a pak cokoliv, co rodiče potřebovali, tak jsme tam byli my v roli překladatelů. Nebyly to nejlehčí chvíli, protože se přesně takhle vybavují takový ty situace, že jste v první třídě. Já jsem byla v první třídě, bylo mi 6 a rodiče vám takhle dávají papír z pojišťovny, tady z finančního úřadu, tady nevím co, já vím, veškerý tyhle ty státní instituce. A takhle vám to takhle jako přinesou a přelož mi to. My jsme na to čučili jako puk, protože když jste v první třídě, tak vy nerozumíte slovům typu, co je to daně, pojištění, nějaký zákonný lhuty a podobně. Jako řekla bych, že i doteďka, když vám přijde nějaký oficiální dopis, tak občas si říkáte, tyjo, tak znamená to, že mám třeba nedoplatek, anebo že je přeplatek. Jako mně stačí, když mě to tam napíšete normálně, přes tam jako luštím doteďka nějaký věty a říkám si, tyjo, teď si nejsem jistá, jestli jsem v pohodě, anebo tam mám ještě něco třeba doplatit. A představte si mě, v první třídě musela jsem to už takhle odmala řešit. A na to jsem vlastně i rodiče zvykli a my jsme s tím byli úplně v pohodě, protože rodiče sem přijeli s naprosto prázdnými rukami. Oni neměli nic, neměli žádný zázemí za sebou. Tady si vybudovali všechno od nuly. Velmi tvrdou prací a řekla bych, že třeba až teď po těch 30 letech si teprve začínají dávat nějaký pohov. Spíš na náš popud, že jim říkáme, hele, měli byste si odpočinout, hele, co nějaký výlet nebo dovolená, hele, to zdraví už si žádá, abyste fakt polevili. A teprve teď začínají, ale jako non-stop 30 let práce od brzkýho rána do pozdního večera a v tom mezičase tam není úplně moc prostor se ještě jít učit, jo, protože když už teda pak máte volno, tak možná se třeba odpočinete, nebo jdete vařit, trávit čas s rodinou, když na to bude čas a třeba se najíst, ale ten veškerý život obětováváte práci. I když tam jsou mezery, co se týče jazyku, tak dokáží tady žít úplně v pohodě, stačí jim to, co umí a nemůžete se podle mě na ně zlobit, že se s vámi nedokáží pobavit o politice a nevím, nějakých fyzikálních jevech. Jako upřímně, o takových věcech se nedokážete pobavit i s lidma, který umí brilantně česky. Co všechno si pamatuješ z chemie? Nevím, jak mě tato otázka napadla. Nepamatuju si absolutně nic, ačkoliv jsem z chemie maturovala. Tehdy to bylo i za jedna, což absolutně nechápu. Možná bych dokázala vyjmenovat tak periodickou tabulku. A tím by to skončilo. Měla jsi někdy poruchu příjmu potravy? Spíš ano. Já už jsem o tomhle tématu mluvila dost let zpátky. Já mám v rodině člověka, který poruchou příjmu potravy trpí. A já jsem vždycky na to takhle jako koukala z dálky a říkala si, absolutně nechápu, jak ten člověk může mít problém se najíst. Teď to je tak jako jednoduchý, prostě si vem tady jídlo, naje se a v životě bych takhle nechtěla dopadnout. Ježišmarja, v životě se mě tohle nestane. A bum, prásk. Začalo to tak jako hrozně nevinně, že jsem chtěla zhubnout pár kil, jo, že tak jako třeba 3 kila dolů, vůbec by mě to nevadilo. Pak 5, pak už třeba člověk zhubne 8 a už tam má třeba jako 42 kilo, tak jako stojím na té váze, říkám si, ty jo, jako všichni mi sice říkají, že jsem nějak až moc hubená, ale mně to jako nepřijde, jako mně se líbí, jako když mě trčí kosti, mám extrémně hubený nohy, tak myslím si, že když bych měla třeba 40 nebo 39, tak to by mě asi jako nevadilo, ale tam bych jako chtěla skončit. A jsem hrozně ráda, že to zaseklo tehdy asi na těch 40
3 kilech a zastavila mě tedy maminka v té době, a kdy mi vlastně dala ultimátum, že tohle je jako absolutně ne. Já jsem za to hrozně ráda. Byly to breky, byly to boje a jsem hrozně ráda, jak otevřeně teď o tom dokážu mluvit, protože je to dost osobní a citlivý téma, jo, protože to není věc, na kterou jste úplně pyšní, protože do jaký doby jsme se to dostali, že máme strach přibrat a je šílený, že to fakt vzniká z toho, že se porovnáváte s neporovnatelnými a s typy postav, který nikdy nebudou blízké tomu, jak vy sami vypadáte, a taková ta honba za něčím perfektním může způsobit takovou zkázu. Já vím, že jsem pak třeba dost dlouho let byla na nízkosacharidový stravě. Já si pamatuju třeba, že jsem x let nejedla snídani, abych třeba do sebe nepřijímala víc kalorií, nebo jsem vynechávala pečivo, ačkoliv jsem na něj měla extrémní chuť, protože nic není víc uspokojícího, než krajíc chleba, jo? Že podle mě ty sacharidy a ty karbohydráty, nevím, jak to tam nějak jako je, ale musí to být jako pečivo. Tak oni zaplní nějak přesně tu část toho žaludku a těch střev, asi jak je tam ten lepek, co já vím, a zaplní tam tu hladovou díru, kterou nemůže cokoliv jinýho zaplnit. Podle mě to někteří znáte, jo, že chcete ten hlad zahnat nějakými jinými věci a ládujete do sebe ovoce, zeleninu, pak nějaký jiný zdravý alternativy, ale když byste si pak fakt dali jeden ten krajíc chleba, tak to ve výsledku je daleko lepší a vy se extra nestresujete a nevypouštíte velmi nepěkný kortizol do svého těla, který vlastně ve výsledku stejně napáchá mnohem víc škody, než když byste se normálně najedli. A musím říct, že čím více zajímám o stravu, tím víc zjišťuju, jak moc špatně ta společnost a celá ta dietní kultura, jak moc špatně jí a jak moc špatný návyky jsou daný ve společnosti, že to jsou ty osvědčené věci, po kterých zhubnete. Absolutně. Teď paradoxně jim snad jako nejvíc ve svém životě. A já ani nevím, co už je jako hlad pomalu, protože když mám hlad, tak se najím a úplně dosyta. A paradoxně teď vypadám snad asi úplně nejlíp ze všech těch let, co jsem se extrémně trápila. Máš, přemýšlíš, nebo přemýšlela jsi někdy o plastice a botoxu? Nemám. Teď to vypadalo, že asi lžu, když jsem se tak dlouho zamyslela, ale nemám. Přemýšlela jsem, to spíš asi nepřemýšlela. Mně se ani jako úplně nelíbí jako obrovský pysky. Chápu to u holčin, který mají třeba extrémně úzký rty a tohle jim třeba zvýší sebevědomí, nebo podle mě to zvyšuje sebevědomí obecně, když si to ty holky dávají, protože by se to jinak dávaly, že jo, ale spíš spoustukrát vidím, že to těm holkám škodí a nevím, nemusí být holky přirozený jak Panna Marie a vypadat jako kdyby vyšly ze studánky, ale odsud podsud, jo, protože teď to pak vypadá jak přes kopírák, že ono to nekončí jenom u těch rtů, že pak mají všechny i umělý řasy, mají vyšisovaný vlasy a mají vytetovaný obočí nebo nalaminovaný obočí a píchají se tady nějaké věci do brady a takhle do lícních kostí, by to bylo co nejšpičatější, a já pak absolutně nejsem schopná ty lidi rozeznat a úplně bych nechtěla vypadat jako každá druhá, takže zatím nic takového neplánuju, ale nikdy neříkej nikdy, třeba budou nějaký fáze v životě, kdy se mě ta úprava bude hodit. Třeba až budu starší, tak se tady budu chtít vyhladit vrásky, protože se hodně směju a mám suchou pleť, tak to teda těm vráskám dost pomáhá, takže třeba to nebudu chtít, abych tady měla, ale jako nic velkýho neplánuju. Nebo pamatuju si, že spousta lidí si občas myslí, že mám udělaný prsa. Tak to je podle mě těsně vtipný, ale fakt nemám. Já podle mě nemám od přírody ty prsa nějak jako extrémně malý, spíš jsem je často měla dost jako daleko od sebe, protože jsem třeba nenosila podprsenky, nebo jsem nosila blbý podprsenky, takže když mám třeba dobrou podprsenku, tak ty prsa vypadají skvěle, a nebo třeba 2 roky zpátky ještě, já jsem měla o dost kilo víc a prostě jde to kamkoliv, jak do nohou, do břicha,
ale i do prsou, takže v té době, třeba podle mě to byl rok 2019, tak dost lidí se tam taky myslelo, že mám umělý prsa, protože byly velký, ale ne, jsou moje. Čeho bys chtěla ještě dosáhnout do konce roku 2021? Máš o tom už nějakou představu, nějaký plány? Mám. Chtěla bych spustit do konce roku svůj brand. Pracuji na tom už dost dlouho. Už v minulosti jsem tam měla nějaký pokusy, kdy jsem tam něco vytvářela, už jsem tam třeba měla různý vzorky a už čekala na spuštění, ale podle mě jsem to i třeba včas zastavila, protože to nebylo ono. Já jsem podle mě jako extrémní srdcař a musím tam cítit tu konexi a musím tam se na tu danou věc fakt napojit, protože pokud ta konexe tam není a já tím produktem nežiju a ten produkt není na mě 100% napojený, tak to nefunguje. Jo, já myslím, že je to extrémně promarněná asi příležitost za ty roky, protože když bych byla dobrá businessmenka, podnikatelka, tak bych z toho měla jako vytahat co nejvíc, jak se říká, vymilkovat, co to jde. Ale já na to nejsem, na to jsou spousty jako jiných lidí, já mám spoustu kamarádů právě třeba podnikatelů a ty mě jako vždycky říkají, tyho, proč neuděláš tohle a tamto, víš, kolik bys toho měla? Já vím, ale já bych se zatím 100% nestála, pokud se zatím nestojím na 1000, 1000000%, tak to ven prostě nepůjde. Pak u nějakých těch pokusů, co jsem měla, tak tam jsem to necítila a prostě jsem to zahodila, jo? No hard feelings? Teď si myslím, že jsem na té správné cestě a konečně a doufám, že to doklepu a dotáhnu do konce. To jsem se o tom bavila i s nějakými dalšími lidmi, tak všichni říkali, že je to fakt super a že se ke mně hodí, já se to taky myslím. Tak doufám, že to klapne a bude to dobrý a že se to hlavně, což je asi jako nejhlavnější, že to i vám bude líbit. Já doufám, že tam pak oceníte tu snahu a srdce zatím, ale o tom asi později, za pár měsíců. Mám tady nějaké otázky, co se týče časopisu. Tak první je, kdyby si měla možnost, v jaké časopise, značce časopisu, by si chtěla být? Můj sen je Vogue, ale na to si nepřijdu dostatečně poš. Jo, že tam mají vždycky takový tyhle ty fakt poš lidi, anebo fakt krásný supermodelky. Nejsem ani jedno z toho. Ani se do toho jako neprofiluji, já jsem prostě obyčejná holka z Varnsdorfu, co se prostě jela do Prahy, jako nic extra, abych měla být na téhle obálce. A další je tady klidně taková konkrétnější, jak jsi se dostala do časopisu, oslovila si je nebo oni tebe. Ani nevím, jestli to funguje, takže vy někomu napíšete, že chcete být na obálce. Asi to musí stát i dost hodně peněz, ale do tohle z toho já úplně nevidím. Já vlastně veškerý i předchozí obálky, protože teď mě třeba vyšla Dieta, ale předtím tam byl třeba Esquire a Joy. Tam jsem byla vždycky oslovená, je to plněný sen, je to super PR-ko, je to super taková jako brandová, imageová záležitost a je to konečně pak jako něco hmatatelného, jo? Protože vy vlastně roky něco vytváříte a všechno je tak jako digitálně a všechno se dá jako dohledat, je to třeba někde zálohovaný nebo leží to někde na nějaký sociální platformě, ale na tohle si můžete šáhnout a prolistovat se tím a vidíte to v těch trafikách a v obchodech a má to úplně jiný feeling. Já vím, že jsem tam třeba předtím ještě viděla otázku, jestli jsem za to dostala zaplaceno, tak asi možná nějaký jiný velký jména za to dostávají. Já si myslím, že jsou tady jako celebrity, který za to dostávají klidně jako slušný balík, ale já jsem to dělala vždycky úplně zadarmo, protože i pro mě je vlastně čest tam být, jo, že sama si myslím, že je to vzájemná podpora dvou stran, taková symbioza, tak jsem z toho nikdy neměla nic víc, než že jsem si na to mohla šáhnout a vlastně mě to úplně stačilo. Menstruace na dovolené. Já úplně nevím, co k tomu jako říct, jo. Když je čas, tak je čas, tak vezmu si tampon a dávám si zásobu do kabelky a funguji tak během dne a měním to během dne. Jako, tam se k tomu asi nic nedá jiného říct. Možná jenom, že mám kamarádky, které si to třeba odsouvají práškami, když ví, že se jim blíží jejich dny a nechtějí to řešit na dovolený. Ale já jsem tohle nikdy nedělala, spíš volím takovou tu cestu, že když to má být přirozeně, tak ať je to vždycky jako přirozený. Asi to jde ruku v ruce s tím, že dost dlouho jsem bojovala s tím, že jsem třeba i tu menstruaci neměla, jo? Že
jsem hodně lítala a mě to absolutně rozhodilo veškerý jako biorytmus, veškerý cyklus. Já jsem byla fakt nahoře dole. Takže pokud už teda je, tak ji tam volně nechávám bejt, jako nezahrávám se svým tělem, protože občas mě dokáže nemile překvapit a já to radši nechci pokoušet. Budete s Fláviem zůstávat v tomto bytě nebo se plánujete do budoucna přestěhovat? Dost dobrá otázka. Vím, že tenhle ten byt je tak akorát pro jednoho až dva, ale dva s tím, když ten jeden z nich nemá strašně moc krámů. Já mám tolik věcí, už ne tolik, já jsem strašně moc věcí dala na charitu, pak na další, pak vyřadila, rozdala. Už toho nemám tolik, ale fakt jako když byl lockdown a my jsme byli ještě permanentně jako uvnitř doma zamknutý a vy ani pak jako nechodíte ven rozdávat věci, protože jednak nemůžete a druhák venku je taková zima, že prostě ani nechcete tam dát špičku nosu, jo, natož se tam tahat nějaký obrovský krabice s věcma. Tak jsem tam měla takový jako feeling, tyjo, možná bych volila něco většího. Samotný jako Flavio, on třeba, než se sem přestěhoval, tak on bydlel jako v obrovském baráku s bazénem tam. A v porovnání oproti obyčejnému pražskému bytu je to tak, jo, víte, co já myslím. Takže byly tam nějaký rozhovory, kde jsme si říkali, tak co kdybych to třeba tady pronajmula a my budeme někde jako ve větším, stejně už jako máme auta, tak i to dojíždění bude snazší, že nemusíme být takhle jako blízko centra, ale ono to je hrozně jako neekonomický, jo, že zřejmě bych teď šla do pronájmu, protože ta nabídka nemovitostí je úplně přepálená. A při představě, že bychom platili třeba 30 000 za nájem, pokud bychom chtěli být v něčem větším, tak to máte ročně, jo. 360 tisíc a úplně zbytečně hozený do větru, jo, je tam větší komfort, je to větší a možná by se to mohlo vrátit zpátky, pokud by se tam nevymyslelo něco, na čem bych mohla třeba ušetřit nebo pětně třeba získat, že by se tam třeba točily nějaký nový věci, anebo by se tam udělal studio, který bych mohla částečně pronajímat, ale bylo to furt primárně bydlení, to nebyl směřovaný na to, aby se z toho ždímala nějaká kačka. Takže jsem z toho dost rychle ustoupila a říkala jsem i svým partnerovi, pojďme zase takhle sejít nohama na zem, nedává to absolutně ekonomický smysl a myslím si, že je spousta jako jiných věcí, do kterých se ty peníze dají vložit daleko líp a tohle z toho by si nebylo jako hodně stresující. Já si nedokážu představit, že bych se teď jako v blízké době musela ještě stěhovat, to je fakt hodně práce a je to hodně stresu a balení a mně se tady žije skvěle, já tenhle byt miluju, takže neplánujem se zatím stěhovat. Ještě na to čas. Asi docela random otázka, ale jaká je tvoje nejoblíbenější vzpomínka z dětství? Těch vzpomínek je víc, ale teď mě úplně z fleku takhle napadla jedna, že já, moje ségra a ještě naše jedna kamarádka Lenka, my jsme jako malí dost jako malovali, jo, že si pamatuju, že jsme měli zásobu vodových barev a tehdy jsem se naučila někde ve školce, že jsme si vždycky nakreslili jako něco voskovkama, tím pádem ten vosk tam vytvořil na tom papíře nějaký jako obrysy, pak jsme zbytek vždycky dodělali tuším vodovýma barvama a vypadalo to hrozně hezky, nebo jsme se tam hrozně hráli s těma vodovýma barvama, že jsme ty barvy do sebe nějak rozpíjeli a vypadalo to skvěle. Já si myslím, že to byly jako brilantní výtvory. A vím, že jsme se jeden den rozhodli. Jsme takhle vzali jídelní stůl, za to jsme se dali takhle židle, když jsme tam seděli jak porotkyně. A navzali na obří čtvrtku, nějakou kartonovou, a všechny obrázky, buď to zdarma, nebo za 50 korun. To jsme tam jako prostě takhle měli tu ceduli, ty obrázky takhle vyskládaný na tom stole. Prostě jsme to měli uprostřed ulice, ale vtipný na tom bylo, že kdykoliv někdo prošel, tak my jsme se schovali. Protože my jsme se děsně styděli. Jako bylo nám 7 a byli jsme extrémně stydliví, ale fakt jsme neprodali teda nic, protože tam fyzicky nikdo u toho stolu nebyl, když někdo prošel a spíš jsme se pak jako všímali, když jsme takhle jako vykoukávali z těch dveří, že ty lidi se spíš jako culili a usmívali, že je to asi jako roztomilý a že tam jsou třeba nějaký pokusy a že se třeba o něco jako snažíme, ale neprodali jsme z toho bohužel nic, no. A proto je to moje oblíbená vzpomínka, protože je tak jako hrozně nevinná a zároveň je to asi takový jako počátek veškerých snah o podnikání.
Jaké je místo, které ti dává pocit bezpečí? Já bych řekla, že Čechy obecně, já se v Česku cítím velmi bezpečně a často ten pocit, když cestuju, tak ho nemám. Jo, samozřejmě mě baví cestovat do rozvojových zemí a do nějakých jako šílených jako zemí, kde se fakt musíte takhle bát o své věci a držet to zuby nechty. Není to však jenom to, pocit bezpečí vám dává i to, že vy víte, že kdykoliv bude nějaký problém, vy se máte na koho obrátit. A mám to tady a mám to ještě pak třeba ve Vietnamu, protože tam mám rodinu, ale tam je právě zase ten aspekt, že tam se zase bojím o ty svoje věci. Proto si už podle mě nedokážu představit, že bych třeba se jako zbalila a odjela si někam a začala tam něco novýho. Já ani nevím, jestli bych si to už jako užila, jo, že tady mám podle mě velmi komfortní život. A jsem si toho vědoma, že tady člověk zná lidi, má své oblíbené místa a všechno tady prostě tak jako nějak funguje. To je to bezpečí a možná to je i vlastně ta věc, kterou já teď třeba ve své téhle životní fázi, kterou já chci, a vždycky mě právě bude bavit objevovat věci a cestovat a nacházet nová dobrodružství, ale mít to jedno místo, který můžete nazývat svým domovem a mít tam ty lidi a vracet se na to teplý místo do své postele, jako není nic víc. A pokud mi tohle máte, tak se můžete považovat za velmi šťastný lidi. Ahoj Míšo, chci se zeptat, jak si odstraňuješ chloupky. Žiletka, vosk, laser, jinak mám tě moc ráda. Hrozně děkuju za otázku, taky tě mám velmi moc ráda. A já, co se týče třeba končetin, tak to normálně holím žiletkou, je prostě pěná žiletka, čau. A co se týče podpaží, tak tam jsem byla na laserový depilaci, podle mě to už můžu vyklidně jako 2 roky, už je to taky jako doba. A byla jsem přesně na 4 sezeních. Absolutně spokojenost. Jako teď i po těch 2 letech mě tam skoro nic neroste. Prostě já jsem Asiatka, mám prostě, no teď jsou jako obarvený, ale mám prostě černý chlupy a jsou jako silný černý chlupy. Nevypadá to hezky, absolutně ne. A fakt jsem to tou pinzetou musela trhat třeba co 3. den. A trvá to i docela dlouho, je to i takový jako nepraktický, protože furt jako na to musíte myslet, že to tam jako někde máte. A tohle to mi doslova jako změnilo život. A právě si myslím, že na ten laser mám úplně nejideálnější chloupky, jo? Že jsou prostě tmavý a jsou silný, takže to ten laser umí tak jako dobře zachytit a vyhledat. Myslím si, že ti z vás, kteří třeba máte jako nějaký slabší, až třeba jako blondětý, tak musíte na daleko víc sezení, protože vím, že mně stačily 4 a už na po 4. to bylo, že jsem tam byla podle mě tak jako 5 minut a nějak rychle jsme to doštípali a konec. A tady v téhle části, tak tam používám klasicky voskový pásky. Já myslím, že už to dneska můžeme ukončit. Hrozně moc vám děkuju, že jste tohle video dokoukali do konce. Bylo to rozotevřený a co nejupřímnější to mohlo být. Já jsem do toho zazdala kus srdíčka, kus sebe a jak jsem už říkala během videa, já bych to vlastně ani jinak neuměla, neumím lhát a myslím, že to jde i dost poznat a vlastně co takhle vidíte během těch let před kamerou, veškerý vývoj, tak jsem to vždycky 100% já, možná proto jsem tak moc absolutně ztotožena s tou personou, kterou vidíte takhle na sociálních sítích, protože se tam nehraju na někoho jinýho, jo? Že vy se celý ty roky furt koukáte jenom na Míšu, na BH a nekoukáte se na nějakou holčinu, která vystupuje na internetu a která vypne kameru a je úplně jiným člověkem. A moc doufám, že vás tahle autenticita ještě bude nějakou dobu bavit. Pokud byste měli třeba nějaký další dotazy, tak mě kdykoliv kontaktujte. Berte mě prostě jako kámošku, za kterou můžete jít s čímkoliv, jestli se k tomu dostanu. V každém případě se vždycky pokouším dostat ke všem zprávám. Tak a vám určitě odpovím. Zatím se mějte krásně, přinádherně a jak nejlíp to půjde. A snad u dalšího videa. Čau.